Země Red Dead Online je plná neskrocené divočiny, kde se prohánějí inbrední jokilové, kteří dostali pod ruku střelné zbraně. Vyjet si mimo město a čekat, že nebudete svázáni a ochuzeni o své lidské práva, je stejně naivní, jako věřit tomu, že Ondra Vlček bude reformovaný člověk. Naštěstí sledujete GGC Wildlife, kde se pokusím začlenit do komunity tohoto nespoutaného šílenství. Musím jít do utajení, být ten další vidlák s velkým železem u pasu a získat vám nefiltrovaný, necenzurovaný pohled na ekosystém pravého amerického nikdo nám nevezme naše zbraně západu. Pojďme se na to podívat, pojďme odhalit tajemství, které skrývá tato země. Pane, tohle je koloniál, ty magore! Hledání kontaktu je skoro instantní a netrvá mi dlouho, než najdu místního jokila, zaseknutýho ve svízelné situaci, což i hned zažehne mlýny přátelství. Čau, pojď dovnitř. Káva, dost, vole. Než stihnu mrknout, už praktikuju sport místních vidláků. Oh shit, oh shit. Okej. Okay. Jedu. Ne, strom. Já se rozbil, do piče. Zažehni kopita, partnere, jedem do taverny. Jíha! Tohle je kombinace náhodných jokelů a špatného připojení. Ty vole, to... Kam jed? Stupilo. Viděl jsi to? Tebe to úplně vyhodilo do... Bez původních obyvatel Ameriky, co jsou nasraní na migranty, by to prostě nešlo. Po útoku na naší osobu jsme schopni ho zadržet a aplikovat na něj hraniční spravedlnost. Tak teďka ti ukážu, co se stane s podvodníčkama. Sacha blážo. Ne, pomoc, ne. Přijde spravedlnost. Nepřijde nic. Nepřijde nic. Spadl. Po neúspěšném odnětí svobodné vůle se nacházíme na útěku před divochy. Ovšem to není nic, co nespraví pevné lano a precizní hod, parťáku. Demen, vole, tě fakt ty vole, jste to spolu, vole. Ty bylé, vole. Sorry, týme. Ocitneme se vyhnání z půdy lokálu a při nedostatku zásob jsme nuceni použít jednoho z nich jako nutriční doplněk. Já vím, normálně kanibalismus není můj šálek kávy, ale furt o krok lepší jak incest. Cože, vole? Máme čeři. Okay. Safriš Jarmilko, ten bezbožný parchan z nás pronásledoval. Naštěstí najdeme vzájemné pochopení a zažehneme symbol přátelství, když vypálíme srdce do země. S párem sežehnutých těl samozřejmě. Kamo. Já si kreslím, chápeš to? Odjeval úplně nahoru. Partnere, ta pálenka je trochu nestabilní. Stejně nestabilní jako tenhle online režim, když se ocitnu pod mapou. Já jsem pod mapou. Ale stejně jsem střelen? Naše paktování s divochy je bráno jako velezrada u kočovné incestní familie. A pakuje seriózní argument pro své akce. Fucking noobs. Pronikli jsme skrz transdimenzionální časoprostorovou trhlinu doktora Brokola. Ve zkratce jsme stisknuli Find New Session a zachránili se průchodem do světa bez incestu. Ovšem vše má svou cenu a tento svět sice neměl tradiční praktiky Alabamy, nebo Vysočiny pro českou referenci, ale za to měl absolutně rozbité hranice reality u krabic? Co? Okay. Vidíš ho? Začínám litovat, že jsem si nevzal tu červenou pilulku. Jak se rozjebám. Ty vole, já jsem pod těma krabicima.
Co? Co? Teď někdy, vidíš to? No co pro klepeda? Kámo, co se děje? Co se děje? Jsem viděl, že jsi taky teď podletěl úplně do hajzlu. Co? Tato paralelní dimenze bohužel nemá vynález vychlazené jedenáctky ani házení šipek, tak si musíme najít zábavu v neštěstí našeho kamaráda. Vidíš mu hlavou dolů? Tak mi ten nůž! Au kurva! Moje nože se nějak netrefil. Ty jsi mi fakt pokrat všechny? Tady máš jeden korty. Ne! Netřeba poznamenat, že šikana se na jeho osobě podepsala a jsou pouze dva směry, jakými se depresivní osoba vydá. Buď to jde vystřílet svoji školu, anebo... What? Kamo, tady týpek jde na vozíku a já ho masíruju na zádech? Už ne. Při náhlé potřebě cestovat se dopustím Grand Theft koně a v půli cesty si uvědomím, že nemám řidiča. Usnu do něj, vole. Pěkně kreténí, vole. A já levituju. Řekne muž, co levituje. Okay. Co se děje? Přesně tak. Co se děje? Nic, co by nespravila radikální léčba dynamitem. Ale ne, Korty nalezl tajemství aplikace záhadné substance na dřevo pro ochranu před termity. Kámo, ty vole. Kámo, přidává na intenzitě. Dement tohle, ten kruk. Dement prostě, vole. Z vědeckých účelů musí mít odborně zjistit, komu tohle reálně přijde vtipný. Ale jsou tu zase ty hybridní hovada, já se na tom vyseru! Kámo, to jsou zase voní, to jsou zase voní. Unikneme špinavým alabamcům. Dostaneme se do Mexika. To se budeme muset dozvědět v příští epizodě. Ovšem jedno víme jistě. A to, že takhle lidé slaňovali ze skal před vynálezem horolezectví. Moc prdebilně, vole. Ale chápeň.